proběhne právě dnes. Byli bychom rádi, kdyby se do té špičky světové konkurence probojovala i některá česká závodnice. Letos zase mají částečně všechny závodnice stejné podmínky na začátku, kde začínají tak trochu od nuly s novými pravidly. Tak jak se s tím dokázala se s tím realizačním týmem Vity Brno pasovat Monika Víčková.